Vítejte u dnešní meditace. Udělejte si pohodlí. Dnes jsme si pro vás vybrali meditaci zaměřenou na probuzení inspirace. Doufám, že se vám bude líbit. V této řízené meditaci se inspirujeme zejména přístupy populární v biosyntéze a Hakomi. Otázky, které v průběhu zazní, berte pouze jako provádějící. Nemusíte se na ně zaměřovat, necháváme je v prostoru. Protože tohle cvičení může být těžké, nic se neděje, pokud myšlenky zabloudí jinam. Důležité je, abychom se pokusili vrátit do aktuálního průběhu. Pokud nějaká otázka přivede negativní pocity, snažíme se jich pouze povšimnout. Kdykoliv se nebudeme cítit dobře, vrátíme pozornost ke svému vnitřnímu já. Jestli ani to nepůjde, přesuňme pozornost na své dýchání. Pokud je dýchání pro vás pocitově rychlé, snažíme se ho zpomalovat. Jelikož jde o navození inspirace, snažili jsme se vybrat meditativní hudbu, která zní dynamičtěji. Celé cvičení nám zabere několik minut. Pokud ale budete potřebovat, můžete najít naše poznámky a udělat si takové cvičení i v klidu doma, ve svém vlastním tempu. Na papír si prosím zapište, jak se zrovna cítíte. Bolí vás něco? Co strhává vaši pozornost jinam? Jak moc se cítíte být inspirováni? Co můžete udělat pro sebe, abyste se měli lépe? Pokud chceme, můžeme si zadat i určitý záměr. K čemu chceme být inspirovaní? Jakou inspiraci hledáme? Co je pro nás inspirace? Tak postupně přejdeme k meditaci samotné. Pokud potřebujete, klidně si zastavte video a opravdu si udělejte klid na to, abyste si mohli zapsat své myšlenky. Jako první se podíváme na naše okolí. Pozorně si prohlédneme, co se kolem nás nachází. Upoutalo něco vaši pozornost? Co ve vás ten předmět vzbuzuje? Nad pocitem příliš nepřemýšlejte, jen tak všímáme a necháváme v sobě tyto pocity pouze znít. Až se budete cítit připravení, můžete, ale nemusíte si zavřít oči. Cítíte někde napětí? Nebo vás něco bolí? Jestli ano, uděláme si pohodlí. Smíme stát, sedět nebo ležet. Najděte si něco, v čem se zrovna v tento okamžik cítíte dobře. Můžete zkusit prokřepávat a vrtit se tak, abychom napětí trochu uvolnili. Můžeme se pohybovat do rytmu, jestli nám je to příjemné. U celého procesu podporujeme přirozené dýchání. Dechu si pouze všímáme, ale nějak ho neupravujeme. Procvičujeme podložku pod námi. Až se budete cítit připravení, můžeme zaměřit pozornost na naše paty. Všimněme si, jak se dotýkají podložky. Vnímáme jakékoliv procesy, které v patách cítíme. Když se nám bude chtít, můžeme s nimi zahýbat. Pokud ale nechceme, je to také v pořádku. Přecházíme na chodidla, celý proces opakujeme. Postupně procházíme celé tělo, od pat k hlavě. Hledáme jakékoliv tělesné senzace. Dbejte na své vlastní tempo. V tenhle moment
si můžete dovolit opakování, kolikrát chceme. Postupně procházíme celé tělo, od pat k hlavě, hledáme jakékoliv tělesné senzace. Dbejte na své vlastní tempo. V tenhle moment si můžeme dovolit opakování, kolikrát chceme. Pokud už máte, je to také v pořádku a můžete se pouze soustředit na svůj dech. Ale můžeme si opravdu dovolit, kolik opakování budeme chtít. Pomalu dokončujeme tuhletu část. Najděte si místo, kde byste právě teď chtěli se nacházet. Bude to náš cíl, ke kterému putujeme po cestě. Představte si, jak k tomu svému místu pomalu kráčíte. Během této cesty procházíme krásnou přírodou. Nezapomínejte se rozhlížet kolem sebe. Užívejme si tento moment, který tu před námi máme. Přichází nám do cesty nějaké sdělení? Je cesta hladká nebo plná překážek? Jestli se nějaká překážka objeví, všimneme si ji a pokračujeme dále na naší cestě. Postupně přicházíme k naší cílové destinaci. Co to vlastně vidíme? Jsme na tom místě, kde se nachází naše tělo? Nebo jsme někde úplně jinde? Je nám toto místo povědomé? Něco vás přivedlo právě na toto místo. Dokážete si lehce všimnout, co vás mohlo přivést právě sem? Užívejme si místo, na kterém se právě nacházíme. Užívejme si místo, na kterém se právě nacházíme. Zaměříme se pomalu na to, co ve svém nitru vidíme. Jsme lidé, v podstatě dobří. Všichni jsme na své cestě k tomu našemu cíli. Všichni jdeme postupně svým tempem a hledáme to, co je to naše. Hledáme, kým vlastně jsme. Hledáme, kým vlastně jsme. Hledáme, kým vlastně jsme.
Všichni jdeme postupně svým tempem a hledáme to, co je to naše. Jsme na cestě k tomu našemu cíli. Jsme na cestě k tomu našemu cíli. Jakmile se nám bude chtít, stahujeme pozornost opět více k sobě. Jako paprsek světla procházející tmou, cílíme a procházíme čím dál do větších hloubek. To světlo ukryté v nás je čím dál silnější. Jakoby prostupovalo naším celým bytím. Co říká naše tělo? Co se v nás skrývá? Jaká je naše podstata? Hledejte v sobě to místo, odkud vychází vaše vnitřní síla. V sobě nalezneme odpovědi na všechny naše otázky. Jaká je naše pravda? Co si z našeho života odnášíme za moudrost? Kým jsem? Kam se mám vydat? Vnímám nebo vidím nějakou energii? Jak pro vás vypadá? Všechny naše inspirace i moudra, co se nám objeví, jsou v pořádku. Pokud jsme měli zavřené oči, pomalu je otevíráme. Znova se v prostoru rozhlížíme a necháváme svůj zážitek ještě doznít. Na druhou stranu papíru si napište, co vám chodilo v průběhu meditace za myšlenky. Co jste pociťovali? Překvapilo vás něco? Případně co? Jaké vnitřní moudro si odnášíte? Jakou jste našli inspiraci? Napište si také nějaké nové nápady a inspirace. Pokud se povedlo je nalézt, tak je v pořádku, pokud vám nepřišlo nic a probíhalo vám spoustu myšlenek. Všichni jsme opravdu na své cestě za poznáním. Můžete si napsat cokoliv, co vás k tomu ještě napadne. Pokud máte tady u sebe nějakého kamaráda nebo někoho, s kým jste tu meditaci dělali, můžete si o celém zážitku popovídat, jestli na to ještě máte čas. Děkuji, že jste si shlédli tohleto video až do konce a přeji vám mnoho štěstí ve vašem životě a mnoho inspirace. Nezapomeňte dát like a sledovat mě zde na YouTube. Případně nám zanechte i komentář, pokud máte něco, s čím byste se nám chtěli pochlubit, nebo něco, co byste nám chtěli sdělit, že se vám během této meditace povedlo. Budeme určitě rádi i za další podněty. Tak jo. Zatím nashledanou.